Ahoj děti, podíváme se na stranu 56, jednoduché konstrukce pomocí kružítka. Dívám se na první rámeček, co zde je hledání středu úsečky a sestrojení kolmice pomocí kružítka. To vypadá na složitější postup. Podíváme se na video. Tak jdeme na to. Hledání středu úsečky a sestrojení kolmice pomocí kružítka. Čím začneme? Narýsujeme přímku P a vyznačíme na ní úsečku AB. Přímka P, jeden krajní bod A, krajní bod B a je zde úsečka AB. Co dál? Na kružítku nastavíme takovou délku, aby byla větší než polovina úsečky AB. Je větší. aha. A opíšeme kružnici K se středem v bodě A. Mhm. Máme. Nastavenou délku na kružítku nesmíme změnit. Opíšeme kružnici S o stejném poloměru se středem v bodě B. Aha. Kružnice se protnou ve dvou bodech. K, L. Výborně. Co dál? Narýsujeme přímku L, která prochází oběma průsečíky kružnic. Tak. Přímka L je kolmá k přímce P. Průsečík přímek L a P označíme C. Bod C je středem úsečky AB. Úsečku AB jsme rozdělili bodem C na dvě shodné úsečky. AC, úsečka AC je shodná s úsečkou CB, protože obě dvě tady měří 2 cm. Narýsovali, narýsovali jsme přímku L kolmou k přímce P. L je kolmé k přímce P. Ano, tady je důkaz toho, že je tam pravý úhel. Tak to bylo docela náročné. Já si myslím, že tohle se naučíme, až když si to sami v následujících cvičeních vyzkoušíme.